A tak to jste připravený, jo? To je zápitek! Váš prýsek. Co také vázu to naléváš? Na zdraví, strýcu. Tak já to ještě jednou naposledy tam prosmažím, jo? Na první pohled je jasné, že tyhle masky si nehrají. Ani nepředvádějí folkloristické pásmo písní a tanců. Není to ani žádný jiný důstojný obřad, doprovázený hudbou či slovy. Je to nevídaný rituální hon, kdy útočící tlupa v divoké vřavě, hluku a lomozu straší každého živáčka kolem. Vydatně podporovaná sklenkami dobré valašské slivovice v každém stavení. Valašsku v sobě skrývá hned několik nej. Je v něm nejvíce různorodých postav, je také nejdivočejší a nejhlasitější. To vše díky čertům. Ti podle dávné tradice nosí na svých hřbetech desítky zdaleka slyšitelných zvonců. Nad malebnou vesnicí Lidečko se tyčí čertovy skály. I proto je nasnadě, proč se mikulášské tradici tady daří už dlouhá desetiletí. Možná bylo dobře, že děti od družiny oddělovalo zavřené okno. Čerti v Lidečku svůj temperament totiž dokázali krotit snad jen před místním knězem. Počkej, hned se... Mikuláš ukazuje to dobré, čerti ukazují na to zlo, oboje ve světě je, tak si myslím, že je dobré, aby jsme to tak vždycky si uvědomili. Čerty v Lidečku to není úplně jednoduché. Z ryku zvonu přeskakuje v uších, na hlavách pak mají bodliny z ježků, to aby oběť čertovský útok dostatečně cítila. Kožich se zvonci je sice pořádně těžký, za to ale dobře tlumí pády. Mikulášská opůsta má na Valašsku stejně silnou tradici jako fašank neboli masopust. Zhruba 10-12 kilo. A teď, když bude sněžit, tak je to všechno těžké. Mikulášská opůstka má na Valašsku stejně silnou tradici jako fašank neboli masopust. I ona připadá na všední den, přesto si muži nenechají uniknout.